Kristo Zafiris, Igo Ogbu, Kan Kairinen, Sheriff Sinian, Konrad Valem, Ayam Usu, těch jmen, kteří v poslední době přišli ze skandinávských lig do Česka, je nemálo. Pamatuju si, že už třeba 6-7 let dozadu jsem nechápal, proč je skandinávský trh v Česku tak hrozně opomíjený. Už tenkrát se tam podle mě dali sehnat klenoty, které by nebyly pro český kluby finančně devastující. Na moje slova došlo o pár let později a v posledních přestupových obdobích můžeme vidět přísun hráčů zejména z norské ligy. Jelikož norskou a švédskou ligu sleduju snad i, dalo by se říct, víc než tu českou, tak mi napadlo, že bychom se mohli podívat na pár zajímavých jmen, který skandinávský ligu momentálně nabízí a teoreticky bychom třeba mohli vidět už na jaře na českých trávnicích. Je mi jasný, že z těch zmíněných hráčů, kteří budou v tomhle videu, mají pražský S reálný zájem tak o jednoho, možná dva, takže to berte tak, že jsem se spíš jako zasnil. Takže to spíš vnímejte jako takový seznam hráčů, který bude zajímavý sledovat v další kariéře. Já samozřejmě nemám žádný insider info, takže nevím, kdo je reálně na radarech scoutů Sparty nebo Slávie, takže je to samozřejmě jedna velká spekulace a neberte to tak samozřejmě, že tady to je pět hráčů, který budete vídat v český lize od příštího roku, tak to samozřejmě není. Na úvod bych rád podotknul, že se pokusím obsáhnout takový hráče, o kterých si myslím, že jsou pro český kluby svojí cenovkou ještě dosažitelný. Vynechám tím pádem jména jako Lukas Bergvall, Albert Grönbäck nebo můj velký oblíbenec Sebastian Nanasi. V souvislosti s Bergvallem se mluvilo třeba o Barceloně a částkách jako 15 milionů euro, což je samozřejmě pro český trh sci-fi v tuhle chvíli. Ale všechno nasvědčuje tomu, že Bergvall skončí u Hugo Larssona ve Frankfurtu, což si myslím, že je pro něj daleko lepší tah, než jít do polorozpadlý Barcelony. No a Grönbäck vlastně by měl údajně mít hodnotu tržní ještě o něco výš, takže to je taky nesmysl, takže tady těm hráčům se věnovat nebudeme. Ale komu se věnovat budeme, na to se pojďme podívat. No, jelikož tohle video mám rozpracovaný už asi 14 dní a až teď jsem se konečně dokopal k tomuto natočit, tak začneme hráčem, jehož přestup do Sparty už se stihnul dotáhnout a tím hráčem je 23-letý střední záložník Markus Solbakken. Markus nejdřív prodloužil smlouvu ve Vikingu, kde je dal trochu čuchnout fanouškům, dal jim naději a vlastně po jeho prodloužení smlouvy ve Vikingu se sešla skupinka zpěváků, zároveň fanoušků Vikingu, který na motivy videa We Are The World, asi to určitě znáte, natočili písničku a videoklip, kde změnili ten původní text na ódu na Markuse Solbakkena. V refrénu se místo We Are The World zpívá Hanhar Signert, neboli on to podepsal. Nicméně bylo to v podstatě jen takový jako symbolický gesto a trošku asi navýšení tržní ceny. Markus už bude na jaře běhat v rudým dresu. Má za sebou 3 sezóny v nejvyšší norské soutěži, nejdřív v dresu Stabæku, následně v dresu Vikingu Stavanger, kde pomohl právě Spartu vyřadit 2 roky zpátky z předkola konferenční ligy. Jeho výkony mu vynesly už pozvánku do Ačka, norské reprezentace, v přáteláku si tam zahrál svých prvních 29 minut. Typologicky se jedná v FM-kový terminologii o deep line playmakera. Na Twitteru se během těch spekulací o jeho přístupu začaly objevovat se střihy, kde spousta fanoušků Sparty je nadšená jeho střelbou ze střední vzdálenosti. Určitě bych tady ty jejich vášně krotil, je to jenom sestřih a takovýhle sestřih můžete udělat z kohokoliv. Jasně, Markus dokáže vystřelit, ale určitě to zdaleka nepatří mezi jeho hlavní přednosti. Stačí se podívat na jeho střelecké statistiky a uvidíte sami, že si drží průměr zhruba 1 gól na 20 zápasů. V čem ale vyniká, to je jednoznačně schopnost přihrávat, výstavba hry. V loňském roce měl úspěšnost přihrávek 92,5% a v podstatě by se dalo říct, že pro tu výstavbu hry Vikingu Stavanger byl naprosto klíčovým článkem. Bez něj
by Viking mohl mít příští sezon velký, velký problém. Jeho velkou předností jsou i mentální atributy, řekněme, jako je vysoká herní inteligence, předvídavost, zodpovědnost a disciplinovanost. Bych měl zmínit nějaké herní aspekty, ve kterých má Markus nedostatky, tak jsou to určitě osobní souboje, ve kterých hodně stráda, je často předskakovaný, není tam, kde má být. Vzdušný souboje mu dělají velký problém. A druhá věc je to zakončování z pozice jako ve vápně, ne ze střední vzdálenosti, ale když se dostane do zakončení poblíž brány, tak to není jeho silná stránka, ale vzhledem k jeho způsobu hry se do těch finálních situací plně moc nedostává, takže ho to nějak úplně výrazně nelimituje. All in all si myslím, že pro Spartu za tu cenovku lehoučce přes 2 miliony euro údajně, z mýho pohledu docela steal, Markus byl a dál asi bude na radaru větších, řekněme i velkých klubů a myslím si, že Sparta ho může jednou hodně slušně zpeněžit. Ačkoliv mi to bude trhat srdce, jelikož to vypadá, že tým Häkkenu se po dvou nejúspěšnějších sezónách v historii začíná docela rozpadat, tak očekávám, že i tenhle obrovský talent švédského fotbalu tým Sissingenu opustí. Jeho cenovka na Transfermarktu je 4 miliony euro, což je pro český kluby tak jako na hraně snesitelnosti, bych řekl v tuhle chvíli. Jsou na něm prý pověšený scouti i například z Liverpoolu, ale tohle je samozřejmě potřeba brát s určitou rezervou. Pamatuju si, že když odcházel Viljot Svedberg z Hammarby, tak se psalo o zájmu všelijakých velkoklubů, aby Viljot nakonec skončil v Celtě Vigo. Takže potřeba všechny ty spekulace na Twitteru a tak dále with a pinch of salt, jak by řekli Britové. Na momodu do Ačka Häkkenu nakouknu už na konci sezóny 2022, ale jednalo se jen o dva pár minutový štěky, myslím, že 6 a 12 minut nebo něco takového. Na začátku roku 2023 se nezdálo úplně, že se něco bude měnit. Na prvních pět zápasů vlastně Momodu nebyl ani v zápasové nominaci, ale nakonec se tam postupně prokousal a zejména po letním odchodu ofenzivních opor, jako byl Benny Traoré, který zamířil okusit Premier League v dresu Sheffieldu, nebo Lars Odden Larsen, který odešel, jak už je pro hráče z Allsvenskan bohužel typický hledat z Česky do Nizozemska, tak Momodu se sadil základu na stálo a ligu zakončil s bilancí 7 gólů a 4 asistencí. Jednou se prosadil v předkole Ligy mistrů a dvakrát v evropské lize. Stejně jako hráč, který přijde na řadu po Sonkovi, se Momodu vyžívá ve hře 1 na 1, odkud má jakožto inside forward velký tendence tahat míč do prostřed a rád střílí spoza pokutového území. Kromě takového toho nedostatku zkušeností a herní vyzrálosti těžko hledat něco, co je z jeho hrou špatně. Ve statistice takzvaných dribbles, což je v podstatě přechod přes soupeře, ale v češtině mi to zní prostě hrozně divně, jako obehrávka soupeře, nevím, je to, špatně se mi to překládá, byl Momodu třetím nejlepším hráčem v rámci skupin Evropské ligy. Zároveň se nebojí zabrat ani dozadu a ve statistice úspěšnosti obraných soubojů je mezi všema křídelníkama z Allsvenskan ze švédské ligy taky na třetím místě. Takže páni, si myslím, že s touhle cenovkou by asi pro český kluby byl asi velký risk. Muselo by to být trošku jistější investice podle mě, když už by se jeden z těch klubů rozhodnul investovat 4 miliony euro do hráče, tak myslím si, že by to byl někdo prozkoušenější tím velkým fotbalem, než je právě Momodu. Ale jak říkám, samozřejmě jde i o hráče, který mě budou zajímat v budoucnu a který jejich vývoj kariéry budu sledovat. Takže zájem z týmu 105 lig v ní určitě bude. Jestli to bude vyloženě Liverpool, to je otázka. Ale Häkken se ho nebude chtít podle mě jen tak zdát, protože ofenzivních hráčů už ztratili fakt jako hodně moc za poslední dobu a budou se snažit podle mě, aby Momodu Vissingenu tenhle rok ještě aspoň hostoval, že se tam pokusí vyjednat nějakou klauzuli o zpětným hostování. Já si nemyslím, že v tuhle chvíli už je vlastně Momodu schopný nastupovat pravidelně za Liverpool v Premier League nebo něco podobného. Nicméně jsem hodně zvědavý na jeho budoucnost. Jednou z největších komet uplynulého ročníku Allsvenskan byl Viktor Djukanovic z Hammarby. S aktuální cenovkou zhruba 3 miliony euro se jedná o 19-letého křídelníka z Černé Hory
ale podotýkám, že křídelníka tak, jak já si moderního křídelníka představuju. Není to 170 cm vysoký, 60 kg vážící střízlík, co běhá sem a tam podél liney a servíruje neadresní centry do vápna, přičemž doufá, že to třeba snad někoho trefí. A Viktor má fyzický parametry skvělý. Měří přes 180 cm a z toho vyplývá i ten jeho herní styl. Je založený na důrazu, fantastický akceleraci a umění najít si správný prostor ve správnou chvíli. Typologicky je to určitě víc takzvaný inside forward než klasický křídlo. Z mýho pohledu od většiny hráčů v české lize oddělují dvě klíčové věci. Viktor se nebojí přecházet jeden na jednoho, naopak si v takových situacích extrémně libuje, a druhá věc je, že se nebojí vystřelit. Nevím, jak jste na tom vy, ale ten trend hlavně nestratit míč je z diváckého pohledu pro mě často hrozně frustrující a Viktor je z tohohle pohledu příjemným osvěžením a mohli by být tím x-faktorem pro přímočarou hru, který podle mě třeba hlavně Slávě, tak zoufal už nějakou dobu potřebuje. Když jsem mluvil o tom, že v Solbakenovi fanoušci Sparty z mýho pohledu mylně vidí nějakého bombardiáka z dálky, tak Viktor naopak to v sobě jednoznačně má. Miluje střely ze střední a dlouhé vzdálenosti. On byl třetím nejlepším střelcem ligy s 11 gólama a těch 11 gólů zaznamenal s XG pouhých 5,86. Pro ty z vás, kdo se v tom nepohybují, tak XG je statistika expected goals, to znamená čistě statisticky vypočteno, kolik by měl nastřílet z těch pozic, ze kterých střílel, tak kolik by z toho mělo padnout gólů v ideálním světě, tak necelých 6 a on jich zaznamenal 11. Z pozice levého křídla byl taky nejčastěji střílícím hráčem ligy s průměrem 5 střel na zápas a jen těsně druhý ve statistice gólů na 90 odehraných minut. Co jeho nedostatkem, to je asi jasný každému, kdo se na jeho statistiky podívá. V kolonce asistencí je totiž přesně tolik, čistá nula. Navíc je úspěšnost centru je na necelých 14%. Od hráče nastupujícího na křídle a jedný ze dvou klíčových ofenzivních hrozeb týmu bychom asi po téhle stránce čekali víc. Má to samozřejmě úzkou souvislost s tím jeho už zmiňovaným herním stylem. Prostě Viktor, jakmile má bránu na dostřel, tak nějaký spoluhráče už moc jako neřeší. Co jsem podal Twitter, tak oficiální zájem v tuhle chvíli z týmu jako Glasgow Rangers nebo Besiktas, což podle mě nejsou neporazitelný soupeři na přestupovém trhu a myslím si, že tenhle hráč by se na jednu stranu Slávy hrozně hodil, na druhou nevím, jestli by Jindrovi Trpišovskýmu z jeho volnomyšlenkářského fotbalového stylu nerupla časem cévka. Přiveďme Kristosi Zafirisovi kamaráda, by potenciálně mohla spustit Slávě. Vålerengu, můj nejoblíbenější norský klub, a troufnu si říct jeden z těch tradičních, postihnul v úplné sezóně hodně hořký osud. Ačkoliv byli před zahájením ročníku jakožto téměř každý rok typovaný při nejhorší na lepší střed tabulky, ale spíš na boj o poháry, tak absolutně vyhořeli. Nepomohla ani extrémně kontroverzní měna trenéra zhruba uprostřed roku, kdy se kormidla ujal Geir Bakke. Kontroverzní byla proto, že Bakke odváděl už čtvrtou sezónu za sebou extrémně dobrou práci u týmu Lestrem, největšího rivala právě Vålerengy. A když říkám dobrou práci, tak myslím extrémně dobrou. V roce 2020 s ním vybojoval postup z druhé ligy do první, a v další sezóně jako nováček skončil čtvrtý, následovalo další čtvrtý místo v finále norského poháru, díky kterému nakoukl Lestrem i do Evropy a na nějaký podobný umístění, pravděpodobně v horní polovině tabulky, to měl rozjetý i loni, dokud se 12. července 2023 nerozhodl odejít do tábora Vålerengy. Proč to udělal? To ví asi jen on sám, všichni ostatní nad tím jen nevyřízně kroutili hlavou. Představte si, kdyby Slávie zažívala nějakou hororovou sezónu a zachránilo týšlo Priske přímo ze Sparty. Crazy. Myslím, že v tu chvíli Bakkeho ani ve snu nenapadlo, jak sezóna vlastně skončí. Ani já jsem se to ještě pár kol před koncem nebyl schopný připustit, ale nakonec opravdu došlo na nejhorší. A Vålerenga bude nastupovat příští sezónu ve druhý lize. Od chvíle, co jsem začal někdy v roce 2012-13 Elite Serien sledovat, je to jednoznačně nejpřekvapivější sestup.
logicky bude následovat výprodej kádru a já jsem pro tohle video sáhnul rovnou pro největší klenot a jednoznačně nejlepšího hráče z tohohle roku, z celého kádru Engie, kterým je Magnus Riesnes. Ačkoliv se jedná o odchovance a fanouška Vålerengy už od dětství, jen těžko si dokážu představit, že se nebude v zimě někam stěhovat. Přece jen výkonnostní rozdíl mezi první a druhou ligou v Norsku je velký. Velkou předností Magnuse je jeho univerzálnost, ačkoliv on sám je srdcem střední záložníka, po každém rozhovoru opakuje, že tam je jeho místo a tam by chtěl hrát, tak v druhé polovině loňského roku byl využívaný primárně na pozici pravýho wingbacka. Typologicky může vlastně připomínat Konráda Wallema trochu, který mu taky není cizí jakákoliv pozice v poli snad kromě stopera a hrotovýho útočníka. Loňská sezóna byla pro něj průlomová. Stal se klíčovým hráčem sestavy a chvíli před 19. narozeninama se připsal i první start za reprezentaci U21. Neříká kdy, je popisovaný jako passing maestro, takže je jasný, že jeho největší přednost je v technické stránce hry. Výborný první dotek, přesný přihrávky a tak dále a tak dále. I pohybově je na tom skvěle a proto může bez problémů hrát právě na tom wingbacku. Jeho nedostatky bych viděl primárně určitý neskušenosti a nerozvážnosti a z toho pramenících individuálních chyb. Jedna taková rozhodla bohužel i podzimní derby s Lillestrømem. Ale je mu 19, takže mu to těžko mít za zlý. I tak je to jedna z největších nadějí norského fotbalu. Aktuálně by se o něj měl zajímat AZ Alkmaar a Janov ze série A, takže nejsou to úplně žádný velkokluby z mýho pohledu. OK, teď jinak vám říct, že jsem fanoušek Häkenu, bez toho, abych vám řekl, že jsem fanoušek Häkenu. Máme tady druhýho hráče z tohohle klubu a ze všech pěti hráčů v tomhle videu je Romeo tím jediným, u kterého si nemyslím, že už teď Skandinávii opustí. Má za sebou taky průlomovou sezónu, které se právě klubu z Isingenu, nicméně asi se nedá úplně 100% říct, že už by v tuhle chvíli byl pro Häken naprosto nějakým klíčovým a nepostradatelným článkem. Vzhledem k tomu, jak moc se celý ten tým rozpadá, tak očekávám, že Romeo bude jeden z hráčů, o který určitě ze zájem ze zahraničí bude. Ale Häken bude zejména po odchodu švédského reprezentanta Samuela Gustafsona dělat všechno pro to, aby ho udržel. Pokud zůstane, tak si myslím, že Romeo se mezi klíčový hráče zařadí, na což by mohl potenciálně slyšet a za půl roku nebo za rok by mohl potenciálně jít za nabídkou ještě zajímavější, než která mu přistane na stole teď. Romeo je 20-letý střední záložník z pobřeží Slonoviny. Takový zajímavý fakt o něm je, že organizovaný fotbal začal hrát až ve 14 letech. Do té doby hrál jenom v ulicích Abidjanu, kde se ho všimli skauti z největšího tamního klubu ASEC Mimosas. O 4 roky později přišel přesun do Švédska právě do týmu Häkenu. Jeho velkým vzorem je Andrés Iniesta, což by se asi dalo utkejvat. Jedná se o běhavýho, technicky slušně nadaného středního záložníka s těžko vyčerpatelným fyzickým fondem a výdrží. Má výborný čtení hry, dokáže podržet balón, když je potřeba ho podržet, nebo pak zrychlit hru, když je potřeba ji zrychlit. Je jedním ze základních kamenů výstavby hry Häkenu. Co ho trochu limituje, je ta jeho fyzická schránka, která není při výšce 176 cm úplně stavěná na nějakou hru do těla soupeře, na fyzické souboje, na anglický fotbal a tak dále. Poslední týdny se dost spekuluje o zájmu Celticu, ale skauti a experti se shodují, že Celticu by se hodil někdo, řekněme, prostorově výraznější, protože takový hráč jejich dost subtilní středový řadě značně chybí. No a tou druhou věcí, co by Romeo měl vylepšit, jsou prostě jednoduše čísla a větší příspěvek ve finální fázi. Nicméně je ještě mladý, stejně jako všichni v tomhle videu, a určitě na tom ještě může zapracovat. Pokud bych mu do toho mohl kecat, tak bych byl rád, aby na tom zapracoval ještě v dresu Häkenu. Ten Celtic bych ještě jako bral samozřejmě, protože k ním chovám náklonost, ale
Hlavně, ať to není žádný tým ze středu tabulky Eredivisie, prosím. Toho už bylo dost. Tak já doufám, že se vám video líbilo a že jsem vás trošku obohatil něčím, aspoň trochu. Byl ten takový první nástřel, rád bych se skandinávským soutěžím věnoval letos zase o něco víc. A teď, když si existence Allsvenska na Eliteserien všimli i český kluby, tak by to mohlo třeba i někoho zajímat. Jen bych rád ještě na závěr poznamenal, že když byl jako první Solbakken, tak spousta z vás určitě očekávala, že přijde řada i na Malika Diufa, novou posilu Slávie. A teď jste možná smutný, že nepřišla. Solbakkenův odchod z Norska byl v podstatě takový všeobecně očekávaný a byla jenom otázka kam. Naopak, že se Slávie rozhodne investovat nemalý prostředky do Malika Diufa, na to bych si teda rozhodně nesadil. Viděl jsem ho moc málo na to, abych ho dokázal nějak objektivně zhodnotit. Nebyl to rozhodně hráč nějak extrémně propíraný v norských médiích. Napevno se v základní sestavě Tromse vlastně usadil až někdy 6 kol před koncem ligy. Jasně, potenciál má bez pochyby velký. Pamatuju si, že jeho výkon proti Molde byl vyzdvihovaný na norském Twitteru. Nicméně to, že Slávie sáhla zrovna po něm, mě upřímně překvapilo, nebojím se říct, až šokovalo. A zároveň postavilo do takový nepříjemný pozice, kdy se mě na něj lidi začali ptát. A já vlastně moc netušil, co jim odpovědět, protože jsem toho kluka řádně neviděl hrát. Jo? A viděl jsem ho za Tromsø tak ve dvou zápasech možná, a plus nějaký sestřihy, ale z toho člověk moc nevykouká. A dle všelijakých metrik to vypadá na hráče schopného hrát ve velké intenzitě. Dopředu i dozadu, takže v podstatě něco, co Slávie intenzivně hledá po odchodu Davida Juráska. Každopádně s touhle cenovkou, s tou konkurencí v podobě zmrzlýho Valema, Provoda, bude na něm docela slušný tlak, tak snad ho to v 19 letech nějakým způsobem nesemele. Tolik teda k Diufovi a vlastně to bude tak nějak pro dnešek asi všechno. Kdyby náhodou měl někdo nějaký otázky nebo náměty na video směrem k čemukoliv ze skandinávského fotbalového světa, tak budu rád, když se podělíte v komentářích a já buď něco natočím, nebo si v těch komentech aspoň o tom pokecáme. Mějte se hezky, nezapomeňte lajkovat a vzhledem k tomu, že se nejedná o imaginární fotbal manažerový fotbalový svět, ale reálný fotbal, tak budu rád, když to video někam zazdílíte, pošlete to dál do světa. Mějte se hezky a zase někdy příště. Pa, pa.